Lásky a natočili se svou dcerou Rosan, která je zároveň autorkou té písničky. A protože Johnny Cash se narodil v září, já jsem se narodil v září, Robert Křesťan se narodil v září, tak prosím jde zaspívat s Katkou, protože já to moc nespívám, já jenom tak přisluhuju. Takže písničku September When It Comes od Rosan Cash zaspívá Katka. Johnny Cash. Díky. Děkuju moc krát.